Všeokým jokým nazar lidi, vítám vás opět u Crash Bandicoot Insane Trilogy a minule jsme se vydali do takové hrobky a už zase šílená věc se tady přímo před náma točí padající sloupy. Říkám, já už to říkám po několikátý a připadám si tady vždycky jak drtivej porážce. Tak aby nějaká drtivá porážka nebyla, ježmarja, neděje mi tady breakdance. Středem máme tam ty manga akorát. Jo, ten je pevnej, tak hlavně opatrně. Ne, okej, a v klidu. A tam jsou dva životy. Může se s tou hekám, jsem z toho celá hotová a to teprve je jenom minuta. Sakra, když jsem se otočila, autobus mě veze zpátky. No, tak halo. Jo, šíje, když vám to ujede před prňákem, pak tady na to čekáte jak na autobus. No, hezky. Ona doleze až tam a pak si to nakonec spokojí tím, že si vyplitvá všechny životy a stejně musí jít od začátku tak jako tak, takže mi pak ve finále vůbec nepomůže to, že jsem lezla na to místo, kam jsem se nejdál dostala. Tak jo, a v klidu. Já si myslím, že jsem tam právě se až moc hnala. Stůj. Jo, dobrý. Ježiš, co je zase tohle? Co je tohle? No co asi, to už známe. Jo, proč vždycky tam si to... Vždyť jsem to mačkala, šmejcká hra zatracená, tak on všechno zkaží. Já už to asi budu pomalu začnu drtit. Jo, tenkrát už to vidím. Co by se stalo, kdyby byl rok 1996 a já hrála právě jedničku Crash Bandicoota. No, co by se stalo? Já si myslím, že by se stalo jednoduše prostě to. Že by ten ovladáč a celý ten PlayStation letěl v oknem. Já už to prostě vidím. Takhle vyjazuju z okna. Když jsi zblázila, vyhodila z okna televizi. Já nevím, jak se ta francouzská ženská v návštěvníkách jmenovala. A pak se zblázila, vyhodila z okna televizi. A to by bylo zase takhle. Kratochvílová se zblázila, vyhodila z okna PlayStation. A pak vždyť se právě vyhodil zlatý důl. A pak jaký zlatý důl? Jako ta ženská. Máte doma uklizenou. Prej, sakra ženská, to by se tady báli PlayStation 1, to by se tam báli zlatý důl. Dobrý, v klidu. Tě doufám, že to nevyfailu přímo tady, to by mě teda pak dost tento. Přímo předchozí. Pojď se, máme masku. Dolů. Ty kráso. Jo, dobrý, tady to snad se ani nemohli minout, že vás to tam nějak vtáhlo. Když to nevím, zase... Dobrý, máme to za sebou. A před sebou most. Ale ten nás zase bude čekat až samozřejmě někdy jindy, protože jak víme... cesta nikam, ajejej, aby to taky nebyla cesta nikam tím způsobem, že bych padala hned. Tam to bude zhledovatel, já už jsem to viděla, jak to celý vypadá. A vypadalo to jako, že nějak snadně, ale zase. To se to říká, když se člověk kouká jenom menší video a zdá se mu to hrozně lehký z toho pohledu. To je jako taková ta gumová atrakce, ty různý přelejzačky na tom. Prostě ve Španělsku na moři, tak se to taky zdálo snadný jak něco. A nakonec, když jsme tam vylezli, tak já jsem se tam pak plácala v polštáři jako kapr. A jeje, vůbec netuším.
Kam papujeme? Medvěda. Cesta do ruin, to se mi nechce. Ale vypadá to... Ježišmarja, já chci toho medvěda. To mě tak nejvíc láká. Prej, dobrá show. Jo, show větší by byla nás vidět umírat a to se ti určitě podaří. S mojí levotou. Ano tak, nepodceňuj se tak. Já pořád někdy říkám, že jsem levá. A pak když jsi šikovná, prosím tě, jako prej dva minus a já, cože? Prej, co by si nechtěla? Prej, no asi kvůli jsem čekala. Ježíš, moc se někdy podceňuju. Není dobrý se ani moc přeceňovat, ani moc podceňovat. No. Jo, to je zase s medvědem. Tak super. A tady musíme zrychlit. Takže už jsem zjistila... Jak na to? I když to teda vůbec nevypadalo, že tady bude takový led. Já myslím, že to bude... To jak... Jak to říct? Jak tam byly ty úhoří? No teď si to zmáčkáváš v letu. Musíš před letem. Před skočením. No, že jo, tu. Jo. To je normál, pojďte. A tady, teď co? Tak dobře, já si to zmáčknu na začátku. Drž zobák! A do držky by si náhodou nechtěla, mastičko? Do držky bys chlapečku náhodou nechtěl? Já ti tady nebudu půjčovat prachy. Nic, nevykládejte si to tak, že to vůbec nechápete. Vy totiž nejste takový retrácí jako já někdy, že se koukám i na něco tak starého, co bylo ještě dávno přede mnou. Ne, ta maska nechce prachy, ta maska chce ty životy. Vyplejtovat. A zdá se, že se jí to velice daří, to ne, že ne. Jo, náš medvědí závod pokračuje a zdá se, že... No, heleme se. Kosatka blbá! Teď jsem si tady malým ukroutila palec. No, šoupli jsme se. Jo, to bude zase po takových kousíčkách prostě. Zase jak pá, tady zase skáčeme mu zeleko, jinak to ani nejde. Možná naběhnout zprava, to já vím, že jim jednou pomohlo naběhnout zprava. Nebo zleva, to taky, že nemůže vědět. Určitě ne středem. Nějak se postupně tou úrovni musíme prokousat. No tak jeď, herko! Ten medvěd není herka, to bych se musel jít na koni. A, doleva, doleva! Zdá se, že tady bude obleva. Že tady toho ledu moc není. Chtělo by to víc pevný půdy pod nohama. Jo, zdá se, že jsme se dostali do dobledový dvojky. Obleva. Ho, ho, to bude asi ono. I když tak přemýšlím. Na takovém mamutu by se určitě jel jim, než na tuto medví děti. Jo, kdyby to byl aspoň velký medvěd, on je to medvídě. A zase, už jsme do té úrovně vlezli, tak se budeme točit taky doprava od tutý. Ne, že budeme zkoušet tu úrovni a pak nakonec nevlezeme do žádný. Teda, tucet spíš. Na jednotkách hmotnosti, to by nedával moc smysl. Já to řeknu, já řeknu, že jsou to pochcaní medvědí, co neumí zatáčet.
To není auto. Já bych si tak měl na sobě nějaký volant. Propičkovat. Já už vidím, jak bych to vzal do zubů. Jo, že jsem chytla život, hlavně, fakt. Komu by to nepřišlo chytrý? Skřížit medvěda s vorlem. Prej, kdo by to dělal? No jednoduše, aby jsme to mohli přeletět, to by jsme to vzali hořejškem a bylo by. Já si pak zapomněl, jak ten medvěd byl na prd. Malá anketa, který záporák mi nejvíc leze na nervy? Ta jen ta maska zatracená. Uj, počkej, můžu jako... Já myslím, že skočím na držku. Dobrý. Ale teďko jsem aspoň sebral ten checkpoint. To je aspoň na tom taková ta výhoda. No tak zprava. No tam si můžou... Já mi místo... Kosatky málem řekla vošatky. Ježišmarja, tak nějaká zbrnutá. Co je zase tohle? Blbcí s ledem. Prý, co tu je? A neječ tak hlavně. Podskočila. A tohle nevyšlo. A krystal zatím nikde. Ha! Co, hele? Teď se mi to nějak seklo, teď to byl nějaký bug, to jste sami viděli. No, teď se to ale mohl ten bug. Teď to byl ten druhý, co nám právě uškodil. Proč se to jmenuje medvěd dolů? Že má medvěd spadnout dolů, jo? To jste nám neřekli, aha. No tak jestli má medvěd spadnout dolů, tak to už ten level mám asi tím pádem splněný, ne? Medvěd spadnul dolů už několikrát. Ne, medvěd nespadl, medvěd ten je vždycky nahoře. Tomu se říká, když beru název úrovně už doslova. Šlápni na pedál, je to otázka žlutá smrti. A probuzení mých nervů. Checkpoint, checkpoint. No, no, jak se to vyrovnalo, takže se vlastně nic nestalo. Kroutím, kroutím. Teďko, podskočit. Zdravíčko. Co? Teď jsem skočila na něj a ne na led.
Jo, to takhle taky funguje. Teď spad takzvaně pomalu do kašičky. Prej pomoc, umím plavat v kašičce. Taková hloupá otázka. Prej včeli dělají meta kašičku? No, mateří kašičku. Představ si to. Kašičku. Ne, já jsem si vzpomněla na to, jak jsem prej kašičku. Prej kasičku nebo kašičku? Prej, jak jsem tam malá, jak jsem šišla, tak nebylo poznat. Prej kašičku, ale jakou? To není otázka. Otázka dne, tenkrát v nějakém roce 2004, řekněme. Ha, to byla otázka dne. Jakou kasičku má Šárka na mysli? Ho, ho, ho. Orle blbá. Tak dobře, já to zmáčknu jen od začátku. To bude asi možná úplně nejlepší. Jo, projedu bedna má mačka. No tak teď ne, teď! Druhá bedna. Jo, teď jsem myslel, že je po mně. Aaaa! Dobrý, checkpoint. Mačkej. Točí se dokola. A to a kolo se točí dokola. A pak. A lodí se houpá na vlnách. Hlavně, že předtím řekl, hihi, tvůj bratr je ale hloupý. A sám si pak vez dokola. Čekám. Nečekej moc dlouho. Ajo, skvělý hormon. Hlavně, že si kolikrát říkám, člověk musí ten systém tři slova. Bobichcávat. Co to bylo? Já jsem hrabala a takhle chtěl jsem se nějak vyhrabat a... Nevyšlo to, protože já to zmáčkala až v letu. Jo, teď fakt nevím, co se to právě stalo, já úplně takhle jako... jako, když se nějaké vlky ti do pasti, úplně jsem hrabala. No, já nějak chtěla zjistit, cože se to vlastně stalo. Jo. Tohle nebyl dobrý nápad. Mě vždycky zastaví tu ty vlci s tou koskou ledu. No počkat, tady to bude chtít taky kroužek na zrychlení. Nebo já jinak jako nevím. Tak jo, až tam budeme, tak to zmáčkneme, to zrychlení. Vždyť jsem to ještě úplně No tohle to. Ještě dvakrát jsem to zmáčkla jako pic rychle. A nevím, že to dělal kulový. No, to jsem skočila přímo do toho. Podskočit, ne skočit do toho. Já chápu, ale dělám to blbě. Normálně to podívej. Nemůžeš to mačkat za letu. Ti neudělá nic. Mě už se ho div nebacní prostě.
vzít palici a rozflákat televizi. A pak... Tak nejdřív... A pak televize, hej ho, tím myslím, že je pod mě, a pak... Takový ten výraz prostě potom. Je. Yeah. Jo, to jde v pohodičce. Teda aby to nezačkal, aby mě tady zase medvěd nezradil. No, hezky. Jenom spíš víc doleva. To jinak zkusíme přímo na bouchálek. No jedeš! Jdeš Maria tuhej. Ty kráso, jedem. To jsem chtěla říct, si to dávám dobře, úplně, já jsem to úplně věřila přímo. Pojď. Doprava. Musíš doleva. Já jsem si povedla, který kosatky byly který. Nadechnout se uklinice. No, teďko doprava, ale pak musíš jít doleva. Doprava, pak doleva. No, to jsem chtěla říct, že musím dát bacha, začnou medvědí. Jo, to jsem pomalu už nevěděla. Tady to prostě nejde pořádně zahnout. Tak jo. Last chance. Nebo možná to není poslední šance, když vidím, že mám hodně mank. No, to jsem chtěla zrovna říct, že to můžu ještě jednou pokazit a... No. A to jsem ještě ani nedošla na to inkriminované místo. Tak jo. Teď nebo nikdy. Teď jsem chtěla říct malý něco to, ale to já se umím včas zarazit, to já jsem zase nějaký zprosták, který to říká prostě každou chvíli. Já říkám jenom pochcem nebo do krdele. To je jako ještě v nějaký té míru slušnosti. A ne, že to nejde z tebe stipu jako někdo, že ano. Takových pár sekund a už to řekne nejmín 50krát. Je to někdo na A, to vám pak už dojde. Předtím nezaletu, teď ještě dám bejkárny tady. No já dělám bejkárny automaticky, když je nedělám. Zemeň bej vždycky dělá bejkárny. No ve vzduchu zase. Já už zase chci být rychle tam, však musí evidentně myslet na každý krok, co udělá. Tak zkusíme ještě za těch pár minut něco vykouzlit. Ale musíme chytat ty checkpointy, ty nám nejvíc pomůžou.
No a teď jsem to mačkla a ono to udělal prdlajs. Zase. Jako tohle fakt nejsou žádný výmluvy nebo něco to. Já poznám, když se to hatí samo, nebo když to prostě udělám já blbě. Já prostě umím uznat chybu. Třeba teď, že jsem to mačkla za letu. A... No zázrak se asi konat nebude. Já myslím, že tam ještě nějaký skákaný normální přes to. A to jsem si ještě nevěděl. Myslím, že mám ještě jeden život. Ne, nemáme. Nám života nejdu do mínusu. To není jako Ken Mario, kde on to počítá smrti. A nemusíte jít od začátku. Tady on to právě počítá jenom smrti a životy vám vlastně neubývají, protože vlastně žádně máte. Nebo jich máte nekonečno. Jo, teď jsem to koukal, že se až jako mě. Nejlepší je zároveň skákat, zároveň běžet do... No, prostě zároveň skákat a zároveň mačkat zvyklou látko. To je myslím nejlepší nakonec. No, přesně takhle. Lachtaní, lachtaní. Ty mám opět životů. Co jsem ještě ani jednou necípla. Yes, yes, yes. Ty, ty to tam jedu. Ty jo, nechci nic zvrknout. Tak dobrý, dobrý. Ani jsem nemohla. Se je dobrý, myslím si, že máme ještě dost šancí to nějak dát dokupy. Poslední 3 minuty, ale času moc nemáme, co pa šance, ale čas to taky hraje roli. Tady vždycky skočím, budu tu úplně mimo. Ale to už vydržím tu chvilku, snad už ne. Ježišmarja, medvědí. Říkám, mu to stihnu, ale spíš ne, protože už mi to ani nevyjde časově. A zkus chytit tam ten checkpoint. To nevím, ten by se mi jako fakt hodil. No chytla jsem ho. Prosím. Osude, je v tvé knize napsáno, že to teď podám, nebo ne? Ne. Ale měl jsem ještě 98 magmu a za nic toho! No to ale zále stejně na tu minutu nemá cenu. Ne, protože nemám čas, ne, protože bych se zjavila. Ano, stane se vůbec někdy to. Já myslím, že můžeme jako takhle dovnitř. Stane se vůbec někdy to, že to bude jeden level z prvního dílu, jeden level z druhého a jeden level ze třetího, no fakt nevím. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.